Tak dneska je Jan Rafa, je z Hamštádenu. Ten nám řekne asi spoustu věcí o bytové krizi, o nájemním bydlení a o tom, jak to tady s náma v Moravskoslezském kraji a s bydlením bude, ne? A je taky vlastně víceprezentem svazu průmyslu a dopravy, takže nám možná i něco může říct o tom, co nás v roce 2023 čeká a jaká bude ta krize. Tak jdeme na to. Krásný hezký den, ahojte patrioti, zdravím vás u našeho dalšího podcastu. Opět jsem zde s mým kolegou, s Martinem Miklem. Martine, ahoj. Čau patrioti. A máme zde našeho drahého hosta, jimž je významná zajímavá osobnost Moravskoslezského kraje, pan Jan Rafaj. Dobrý den. Tak, pane Rafaj, pro ty, kteří vás možná neznají, tak jenom pár krátkých bodů něco o vás. Vy jste teda více prezident svazu průmyslu a obchodu? A dopravy. O a dopravy. Z zase. Já to vždycky řeknu špatně, ten začátek. Já to já nevím, no, musím nad tím zapracovat ještě. Pak jste tady ještě generální ředitel společnosti Heimstaden, jestli říkám správně Heimstaden. heimstaden. To se od roku 2017, předtím jste pracoval 11 let ve společnosti ArcelorMittal a no. jste členem prezidia Asociace nájemního bydlení v České republice a do toho jste ještě člen dozorčí rady OKD. Od minulého roku, ano. Takže asi se nenudíte moc. No a ještě k tomu mám tři kluky divoké a, samozřejmě manželku, takže život je pestrý. Tak to k vám budu muset přijít ještě na školní, my taky čekáme teďka třetího kluka a jak, jak ty aktivity zvládáte, tak to ještě asi budu potřebovat nějaké soukromé školení od vás asi. třetí dítě je velký zlom proti těm dvěm, dvěma. Výborně, výborně. Fajn, asi hnedka na úvod. Co nás všechny zajímá, jak je možné, že se z těžkého průmyslu z ArcelorMittal dostanete k nájemnímu bydlení, přestože jste stále více prezident svazu průmyslu a dopravy? Tak k tomu řešíte dneska velmi intenzivně i to nájemní bydlení. To znamená, jsou to takové dvě dvě vaše nějaké uh, propojené nádoby, ale nikdo nechápe, jak se vlastně propojili. <těk> Upřímně, já jsem to taky nechápal, jak to mám propojit. Byl to velký zlom a myslím si, že tehdy bylo překvapeno spoustu lidí, když se oznámila ta změna a dokonce i mě trvalo nějakou dobu, než jsem sám sebe přesvědčil, že to dává smysl, protože jsem byl oslovený tehdy zástupci amerického fondu Blackstone, který vlastnil to portfolio a chtěl ho posunout někam jinam. Ten důvod, proč oni mě oslovili a proč mě to nakonec dalo i smysl, bylo, že já jsem člověk z regionu a to moje zaměření tehdy i na Mitalu Nebylo to, že bych byl výrobní ředitel, nebo byl bych někde ve výrobě, když jsem se věnoval nějakou dobu energetice, ale vyplýval z toho, že jsem spíše řešil věci, které zajišťují to governance kolem. To znamená, já jsem vystudovaný právník a měl jsem na starost všechny právní věci, ale taky personalistiku a měl jsem na starost taky i vlastně public affairs a komunikaci s vládou, s tím okolím a tak dále. No a Američanům se zdálo, že vlastně ten příběh i Mitalu tehdy se podařilo uh, otočit konkrétními věci. věcmi. Oni požádali, aby ten minulý příběh, který tady skončil po bakalovi, a oni už to koupili, to portfolio po něm, a chtěli ho posunout někam jinam, jestli bych jako lokální člověk i s těmihle zkušenostmi do toho nešel že nejdřív, když jsem to řekl manželce, která 30 let v tady RPG nebo o karebitech bydlela, tak mi říká, že se zbláznila. To prostě tenhle příběh nejde otočit. Ale mám rád, když, se, když, ta věc má podstatu, tak mám rád tyhle změny a i když jsou těžké, tak pracovat na těch změnách. A to nejdel, co mi trvalo při tom rozhodování, se přesvědčit, že skutečně do toho chtějí dát peníze, že skutečně ten příběh chtějí změnit, nejenom udělat tomu hezké PR. Takže mm -hmm. tak se to stalo, že jsem teda přijal tu výzvu, abych je, V té době se už měnila imič, měl jsem pocit, že ještě tak možná pět let zpátky, než jsem tu výzvu přijal, tak takové dvě kaňky na imidži našeho regionu největší bylo jednak ekologie a s tím e, ta hutní firma, ve které jsem pracoval a potom to byly ty, ty e, okarebity. Takže... takže ty dvě vlastně firmy, kterými jste prošel, byly ty dvě největší kaňky. E, a, ano. A snažím Te... se prostě ty příběhy otáčet do jiného směru. To byl můj mm -hmm. úkol na, vlastně na Metalu, kde jsme dělali obrovský přerod ekologie a já jsem u toho byl a jsem na to strašně hrdý. No to mě mm. právě zajímá, nebáste se, že si trošku uškodíte nebo vaše jméno trošku utrpí, protože jste měl velmi úspěšnou kariéru právě v Arceloru a teďka najednou do pořád pro lidi vnímané RPGčku, takže jestli neuškodíte sám sobě tady tímto, tímto tradem? Spoustu lidí, mých známých a kamarádů mi řeklo, teď si zabil svoji kariéru, krásně rozjetou a samozřejmě, že člověk nad tím strašně přemýšlel, ale už tehdy jsem cítil, že zatímco ArcelorMittal trošku odstupoval z té vize o budoucnosti té firmy, tak tady mi někdo nabízel vizi a budoucnost, nebo respektive možnost podílet se na té vizi a budoucnosti. A věděl jsem, že pokud to ten, kdo mě najímá, nedodrží, takže to bude velký průsev pro mě. A, no ale na druhé straně jsem měl pocit, že dávají takovou šanci, že, už, že si to z velké části můžu pokazit jenom sám. A takovéhle příbě situace mám rád. Zajímavé, no. Super, takže um, za vás ten příběh od začátku byl tak nakreslený, že RPG už je minulost, to je ta špatná minulost a pojďme ho kreslit od začátku. Čím vás, čím vás ti švédí, nebo jsou to švédi, nebo noři? jsou? Tak jak říkám, v roce 2017, když jsem nastupoval, tak to ještě vlastnil americký fond Blackstone, mm -hmm. který to zpravoval spolu, spolu s britským Roundhill Capital. Všechno to byly investiční společnosti, které se zabývaly nákupem které měly potenciál se transformovat do něčeho lepšího. A pak to následně prodat tomu finálnímu kupci, který se tou danou oblastí zabývá. Takže třeba Blackstone pro takové vysvětlení pro posluchače má několik fondů, podfondů a má dokonce i realitní fond, ale on to nekoupil to realitního fondu, on to koupil do fondu, který se říká Tactical Opportunities, to znamená fond, který kupuje věci s větším rizikem, ale s větším potenciálem otočit ten příběh. Takže eh, mě tehdy oslovili, protože řekli: Hele, řekni nám, co si myslíš, že by se mělo dělat jinak, aby ta firma zase získala důvěru. A to byla hozená rukavice. A tak já jsem letěl tehdy poprvé z toho Londýna a. Uh, začal jsem to A Bylo to paradoxní, že v době, kdy jsem ještě pracoval pro ten uh, metal, tak vlastně Blackstone má kancelář v tom velikém Londýně, má kancelář na stejném náměstí naproti. Jo. Uh, takže jsem se, seděl naproti svým majitelům a vyjednával jsem svoji novou kariéru. A oni uh, zatím, co tam naproti mi tehdy vlastník neumožňoval už realizovat další vize, ty investice se spíš z, z, zastavovaly, tak tady tenhle řekl, hele, řekni nám, co byste dělali jinak. Já jsem prostě fakt jako pracoval na tom a pak jsem jim řekl, já nastoupím, když mi dáte šanci do půl roku vám předložit pěti, sedmiletý investiční plán s výzemi, jak to dělat jinak. A dáte mi šanci ho realizovat. A oni řekli, pokud to bude dávat ekonomický smysl, jdeme do toho. A po tom půl roce se to skutečně potvrdilo. Já jsem byl skutečně přesvědčený, když jsme tam přivezli, jsme dělali ráno v noci na tom materiál, jak to překlopit, sypat do toho peníze, do investic, proměnit to portfolio. A jsme tam přivezli, já jsem čekal, že mi z toho 50% zaškrtají minimálně a vlastně oni mi řekli, kromě jednoho konkrétního projektu, který jsme nakonec stejně zrovna loni dokončili, tak mi řekli na všechno ano. Hmm. A my jsme rozjížděli, že spíš byl problém s kapacitama a eh, když se to všechno tak krásně rozjelo, tak to začali teda nabízet už finálním vlastníkům. Měl jsem tady spoustu investorů z celého světa. Ostravu jsme mohli prodat v tom nejlepším světě. Každý investor, který přijel, tak byl z Ostravy nadšený, prostě mezinárodní investor, tak pak se předháněli a koupil to skandinávský fond a ti do toho přinesli skandinávskou kulturu, mm -hmm. což bylo velmi zajímavé. Takže jste dal v šanc svou kariéru mm -hmm. za to, že to, že to vyjde, takže asi předpokládám, že to byl těžký těžké rozhodování, těžký krok, který se asi teďka vyplatil, nebo jak teď hodnotíte zpětně to vaše rozhodnutí? Já jsem práci v ArcelorMittal strašně moc miloval. Byla krásná práce, veli, superová, skvělí lidi, těžký průmysl, se vším všudy, prostě parádní, veliká firma, veliká skupina. Takže z tohohle pohledu to bylo těžké odejít. Ale jsem mi věřící, hodně jsem to různě probíral, z hora, z dola. Udělal jsem to rozhodnutí a musím, musím říct, že jsem ani den ho nelitoval. – Super. Vy jste, jste mi tady trošičku nabil, na to jsem se chtěl zeptat, nebo už jsme to trošku taky nakousli. Ten rozdíl mezi ArcelorMittal a Heimstaden jsou vlastně rozdíl nějakých dvou světových jako kultur obrovských zaměstnavatelů a vlastně přístupu k práci a vůbec k lidem. Co, co třeba k tomu jako říct, nebo co, co vy vnímáte jako největší šok, co Indové, to byly Indové, dělali jinak, než to dělají Švédové. Mm -hmm. e, ano, v Ostravě byly hlavně Indové, jinak ArcelorMittal se skládá Arcelorie, ta evropská část, která, ty dvě části spolu sfuzovaly, a to byli hlavně Francouzi, Belgičani, Lucemburčené a Mittal byl ta indická část. My jsme byli spíš, ta Ostrava v té, v té, v té indické části, bylo to střed kultur, byl to zajímavý. Teď jsem ve Skandinávii. Ten největší rozdíl dneska je v té skandinávské neformálnosti. Jo? Moji šéfové je téměř neuvidíte v obleku, já jsem je možná ještě ani nikdy v obleku neviděl. Snaží se mít i v přístupu k lidem maximálně neformální přístup. To, co jim strašně vadilo, že mi tady lidé říkají ředitel. A, a, a podobně a podobné věci, to znamená ten rozdíl ten kulturní šok je obrovský a každý klade důraz na trošku něco jiného. To znamená, když jsem se ptal, jak bude, na čem bude založen vyplacení mého bonusu, tak mi řekli v prvé řadě na spokojenosti nájemníků a budeme na to dělat velmi detailní analýzy spokojenosti a skutečně dělají. Zbírají tu zpětnou vazbu, snaží se pochopit, co se lidem líbí, co se nelíbí. Zrovna dneska mě dusili pro, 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 ten letošní rok, jaké budou čísla. V tomhle, v tom, tom, to v té kultuře je obrovský rozdíl. Na druhé straně e, pořád je to podnikání, takže e, mm. ta EBITA, tady, tady ty provozní zisky a podobně jsou na prvním místě. Já se teďka možná zeptám, sice nejsem nájemníkem vaším, mm. ale, ale z pohledu toho nájemníka, tak v čem je teďka rozdíl, když jsem byl v RPG bytech před nevím, rokem 2017, a když bydlím teďka, před, mezi tím bylo vlastně ještě rezidumo, teď je to Hamstaden v roce 2023. Tak, musíte se zeptat nájemníka, jo? protože já tady můžu pouze vykládat teorie, co si myslím, ale musí to cítit ti lidé. A tak oni se ptají, oni vám to ano, já, do, já, vám můžu říct, co jsem se snažil tam nově zavést, nebo co se zavedlo od té doby, co tam jsem. Jednak je to určitá úroveň digitalizace, to znamená, že každý nájemník si může ten svůj nájemní vztah zpravovat v aplikaci, nemusí nám volat, může zadávat ty jednotlivé podmínky tam dál. Ale zavedli jsme i některé konkrétní služby, abychom byli efektivnější, to znamená, jsme daleko rychlejší v opravách, máme zkrácené lhuty oprav. S, velmi, jsme se zaměřili na efektivitu komunikace lidí, kteří komunikují s nájemníkem, to znamená ti lidé, kteří jsou na call centre, kteří jsou v terénu, aby eh, jednak tou formou, ale i tím obsahem eh, komunikovali správně, efektivně, nevyvolávali napětí a spory a tak dále. A abychom se i systémově proměňovali. Takže to, co já si vychutnávám, moji kolegové nesnáší, že já každý nedělí večer sedím a pročítám stížnosti nájemníků. Asi dvě až tři hodiny. Z toho vybírám. V Neděli večer. Tý... Ano. E, to je takový Ach. můj čas, kdy doháním své resty. A místo televizních novin a tak. Uh, uh, jako uh, taková ano. To, v neděli většina lidí má depresi z toho pondělí, tak by <laughs> <kysy> si to. Neděli <laughs> v Neděli <sedm> večer <laughs> sednu za počítač a vypínám ho kolem půlnoci a dotau všechny resty. Z toho dvě až tři hodiny věnuji tady stížnostem nájemníků. A ty, které jsou systémového charakteru, to znamená, můžeme něco dělat jinak jako firma, tak hnedka odesílám kolegům a v pondělí ve dvě hodiny. Kolegové, nebo ten klíčový management, kterých se to týká, sedíme a zabýváme se těmi konkrétně vybranými stížnostmi a hledáme, jak ten systém změnit. Takže v tom této věci bych řekl, že ti lidé by měli vnímat velký rozdíl. No a potom taky věřím, že to mnozí vidí a to je v těch investicích, protože v této době zhruba tempem 2000 bytů ročně zateplujeme, ty domy vypadají líp, efektivita bydlení je lepší, revitalizujeme celé nové oblasti a tak dále. Já věřím, že, že mnozí to už zaznamenali, ale vzhledem k tomu, že to je 43 000 bytů po celém regionu, Nejde to všechno udělat na nás. I kdybyste ty peníze měli, tak na to nejsou kapacity. Musíte to vyprojektovat, má to spoustu povacích řízení, takže myslím si, že ještě pět let a ti lidé už lidé všichni zaznamenají nějakou proměnu toho, kde byli. Máte ve zprávě zhruba nějakých 42 tisíc bytů, mm -hmm. když se neplatu. Ano. 43. 43 tisíc. 42, 43, a ano. Kolik takových stížností každý týden máte? 38 tisíc. <laughs> Takových, takových těch, kterých skutečně já projdu, je 200 až 300 za týden, mm -hmm. které si jako vložně aspoň proletím očima, o čem byly. Uh, jinak uh, měsíčně máme uh, několik tisíc podnětů od našich klientů nejrůznějšího charakteru, ale, ale ty, které já za týden projdu, je asi 200 až 300, a z nich zhruba 20 uh, posouvám dál ke kolegům, s kterými jako systémově pracujeme. Mm -hmm. Můžu se ještě jenom k tomu portfolio zeptat, na to jsem se chtěl zeptat. To znamená, že jsme v nějakých 42-43 tisíc bytů, primárně v Ostravě. Mm -hmm. primárně v centru. Eh, takhle máme v Ostravě máme kým, asi 15 000 bitů, ale nebo 14 000. V Havířově máme 12 tisíc, v Karvině máme 8 tisíc, V Odlově máme 2 000 ovky, ve Fridku máme 2 500 máme v eh, Opavě. A, takže eh, máme to rozeset to po celém regionu. V, i ve Frýdlantě, odkud pocházím, máme asi 30 bitů nebo něco podobného. Eh, ve Frenštátě máme pár stovek bitů. Začali jste i s Prahou? Ne? Ano, my dneska dokončujeme v tomhle roce dokončíme první developerský projekt. Krásné obydlení, asi 200 bytů v Praze. Pergamenka, těšíme se na to. Dokonce jsme koupili před dvěma lety 250 bytů v Plzni, takže se snažíme. A taky jsme koupili asi před třemi lety první dva domy v Olomouci. Takže mm -hmm. nicméně těch příležitostí nakoupit to konzolidovaná po, po, portfolio u nás tolik není, protože v Česku není úplně um, ještě ve zvyku mít ty velké pronajímatele spíše ty byty vlastní jednotlivci, zatímco třeba v západní Evropě těch velkých institucionálních pronajímatelů je mnoho. V Německu jsou kotovaní na burzách, ve Švédsku můžete si taky jejich akcie kupovat a zhodnocovat. Jinak myslím si, že teď je dobrá doba nakupovat, protože všechny propadly o těch 30% a víc a ono se zase spraví a, a ty cihly nikdy nezmizí. <kly> Takže to portfolio eh, Hamštaden stále rozšiřuje. Dokonce i ten záběr vlastně jako služeb, develop to hmm. předtím nebylo. Jste kupovali ten, by ty? Ano, my jak... teda neděláme přímý development, ale děláme smlouvy s developery. Aha. Chceme dokonce s některými, některými vytvořit dlouhodobý pipeline nebo, nebo prostě vizi toho, že pro nás budou stavět více toho. Čiže ten, tu chuť nakupat máme. Náš majitel ještě před touhle krizí jeho vize byla mít jednou jeden milion bytů v portfoliu v současné době. Se blížíme asi 160 tisícům jako skupina. Takže jste na desetině. A možná se zeptám, vlastně možná tou odpovědí jste na kousnu i tu asociaci poskytovatelů nájemního bydlení, kterou vlastně taky zastupujete tak možná myslíte si, že i v rámci České republiky směřeme víc teda na ten západ, že i to nájemní bydlení, tady bude mnohem víc rozšířenější, hmm. nebo uh, jak to vnímáte ty trendy, kam to kam to směřuje? Byly dva důvody, proč jsme asociaci zakládali. Zakládal se v době covidu. V době covidu byl potřebný dů, potřeba, aby vlastně ten segment někdo zastupoval v komunikaci s vládou, protože se dělali chaotické kroky, které nikdo nekoordinoval a nekomunikoval často ani s těmi klíčovými hráči v regulace různá nebo prostě omezování a tak dál. Dalo se dosahovat obdobných cílů, kdyby tomu ti lidé třeba lépe rozuměli, takže my jsme chtěli do té debaty vstoupit a ne jako jedna firma, ale jako segment. Takže tehdy jsme iniciovali ještě s dalšími z nich asociace. Ten druhý důvod je přesně to, co říkáte, dělat tomu tu, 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 zdravou klima a reklamu. To znamená, jeden z prvních našich kroků byl jednak založit etický korek, korek z toho najímání, pro najímání, protože si myslíme, že se dá zvednout kultura. Mnoho lidí to tak nějak šolichá nebo prostě se snaží na tom jenom vydělávat a přitom to má obrovský potenciál, když to budete dělat s nějakými pravidly a systémem. Takže eh, to je jedna věc a ta druhá věc, že tomu dáváme tu správnou osvětu, děláme různé studie, analýzy, jak funguje nájemní bydlení u starých, u mladých, eh, jaké trendy jsou v tom nájemním bydlení. Často se považovalo u nás, že v nájmu je ten, kdo nemá nabit eh, a ten, kdo a, a ostatní lidé, kteří mají nabit, tak okamžitě si kupují vlastní byt. Když se podíváte na západ... Tak v nájemním bydlení často bydli lidé, kteří i vlastní byt, nebo vlastně i více robitu, mm -hmm. ale pochopili, že to nájemní bydlením dává svobodu. To znamená, často si ti lidé koupí jeden, dva byty, třeba i pronajímají, ale bydlí podle toho svého životního cyklu. Jste mladý, jste sám, chcete bydlet blíž něčeho. Tak bydlíte v malém, pak máte rodinu, která, děti, které chodí do nějakých škol, lehce, bez nějakého problému, dokončíte nájemní smlouvu jednu, přestěhujete se jinam, vyberete, vyberete si byt. Nejste vázáni. Někdo, kdo si vezme prostě byt, vysněný, udělá si tam tu svoji kuchyň, že o hypotéku, a vlastně pak už často bývá ve stresu, jenom aby zaplatil tu zpátku mm -hmm. a nemůže přizpůsobovat ten svůj životní cyklus, je e, přivázanou často koulí tady k tomuhle, ne všichni dokážou pak flexibilně s tím pracovat. To nájemní bydlení, vám umožňuje prostě být velmi flexibilní, reagovat na životní situace a to nevylučuje vlastnictví bytu. Takže myslíte, že budeme směřovat tou západní cestou tím směrem, že procento mm -hmm. nájemního versus mm -hmm. toho vlastnictví, že bude jiné než je teďka? Třeba u mě? My už to dnes vidíme, protože se snažíme od té doby, jsem tam zejména přišel, dávat na trh více do bytu opravených ve vyšší kategorii na dobrých adresách a tam právě přichází ten, tenhle ten segment lidí, jo, kteří Nejsou chudí, nejsou lidi, kteří by neměli na nebo často i mají byt, ale prostě mm. eh, mají druhý byt, buď v centru, nebo prostě jsou tady za prací krátkodobě. Eh, pff, před krizi jsme viděli, že prostě i mančele měli dva byty a takovéhle věci. Takže eh, to všechno dneska do toho v života vstupuje. Hodnotí se to eh, různými parametry na západě, eh, takovým parametrem, Kolik lidí na jeden byt vychází, ten nájemní v zahraničí, u nás jsme pořád lehce, výše, než je ten západ. To znamená, u nás pořád v té jedné domácnosti je více lidí v průměru, než je to na tom západě. Mm -hmm. Ještě více individuální ty domácnosti na tom západě jsou. Já neříkám, že to nemá i své nevýhody, má, ale je to určitě trend. Mm – Mhm. My dneska se třeba i setkáváme s tím, že jsou staří lidé, kteří vidíte a krizi musí pocházet velmi těžkým obdobím, mají velký dům, velký byt, e, platí za to velké peníze. Jsou to v podstatě milionáři, kteří ale vlastně mají zatěžko utáhnout ty své životní náklady. Uh -huh. e, kdyby dokázali překročit tady ten horizont a třeba předat, prodat ten velký byt, koupit si menší. Který už jenom potřebují k tomu životu, platí za ty služby méně a ještě mají v zásobě peníze pro, pro ten svůj život, pro ty těžší situace. Tak to je vlastně něco, co se řeší teďka, nebo co já jsem pochopil v rámci realitního trhu, jakože v Praze spoustu tady těch babiček sedí na doslova jako na deseti milionech, ať už to jsou nějaké staré domečky na ano. předměstí Prahy, nebo právě takovéhle byty v centru. To vidíme i tady na vesnicích, jo? často staří lidé, kteří mají milionové hodnoty majetku a, a, mohli by žít krásný důchod. Přesně tak. A k tomu jsem vlastně směřoval, jak to, že je, nebo jak to, že No, ano. Jak to, že tak dlouho trvalo, než vlastně tady ten ostravský realitní trh doběhl ten naprosto neuvěřitelně rozsprintovaný pražský, brněnský a olomoucký, kdy před 6 lety tady stála prostě dva jednička a 600 tisíc a v Olomouci už stála 3,5 milionu. A už, a už jsme ho doběhli teda? No už jsme hodně blízko teda. Jsme blízko? Teď, jsme, teď se to možná trošku zaseklo, no to je otázka na pana Rafaje. Tak pořád Lidé to nebudou chtít slyšet, co teď řeknu, ale dostupnost bydlení v našem kraji je jedna z nejlepších vůbec v Evropě. Když vezmete eh, ohledem na příjmu a kolik vydáváte celkové náklady za bydlení, tak eh, na to máme zase srovnávací tabulky, ale v, tady u nás v kraji platí lidé nejmenší podíl ze svých celkových nákladů na bydlení než třeba jinde, kde třeba závidí, aby chtěl bydlet v Norsku, abych chtěl bydlet v Praze nebo někde jinde. Tak skutečně ta dostupnost je tady jedna z nejvyšších. To, proč je to tady takhle nízké, jsou tam, bych řekl, dva nebo tři důvody. A jeden z nich jsme zase i my, jo? to to naše portfolio. Víte, to bude znít blbě, ale právě protože je to takhle konzolidované tak, a nebylo rozprodané do těch, tak jak tehdy lidé říkají, měl nám to ten bakala rozprodat a já vůbec ho neomluvám a Uh, úplně stejně bych mluvil jako ti lidé, kdybych byl v jejich situaci. Ale uh, kdyby to rozprodal, tak by to způsobilo na tom trhu daleko větší růst uh, ceny nemovitosti a nájmů, jako takových, protože by tady bylo více jednotlivých pronajímatelů, kteří by to mohli tlačit nahoru. Přece jenom u nás ta strategie růstu nájmů je dána nějakým systematickým, ne neagresivním přístupem. A ještě než jsem nastoupil do toho portfolia, tak mi někteří lokální investoři, kteří už vlastnili menší portfolia, říkali, my to prodáváme, protože RPG nám tady prostě křiví trh směrem dolů. Vedle toho je tady velký podíl obecních bytů. Vedle našich 15 tisíc, které máme, tak Ostrava má, nebo 14 tisíc, co tu máme, tak Ostrava má 15 tisíc obecních bytů. V Havířově obec má, nebo město má 12 000, 8 tisíc 000 bytů vedle našich 12 tisíc bytů. A tam u těch obecných bytů se to chová ještě více při zemi, při tomhle mm -hmm. velkém množství, že vůbec to nekopíruje tržní podmínky. No a třetí věc je samozřejmě jakási kupní síla, která v tomhle regionu pořád je ještě nižší než mnohde jinde a ten region se spíš vystěhoval. To, to znamená, jsou tady oblasti, které mají přebytek bytů. Jo, to znamená Karvinsko. Eh, já jsem víru, já jsem si všiml, že dva romečky tam zmizely teďka. No? <laughs> Karvinsko, Havířov, Šumbar. A to je základní ekonomická poučka. Když je přebídek nabídky, tak ta cena je dole. A kdybychom byli jako v Praze, že by tady nebyly byty, dostupné, tak by to bylo jinak. Jako kdybychom tady jako Hemstaden měli všechno obsazené a všichni ostatní obsazené, tak byste viděli, že ty ceny by byly určitě výš. Než, než, jsou teď. Takže e, to, jak si stěžujeme, se lidi odstěhovávají, ono to má i pozitivní efekty pro ten region právě v té cenové úrovni, v té cenové hladině těch je, životních nákladů. To já vlastně říkám kamarádům z Prahy, že vlastně ta životní marže jako je tady mnohem lepší než v Praze, že? Samozřejmě, zvlášť když dneska člověk může pracovat online odkudkoliv. Ano, v tak. Životní marže je nesrovnatelná vyšší a samozřejmě v Praze jsou často za stejnou pozici vyšší mzdy, ale ty náklady k tomu jsou neuměrně vysoké a e, pokud nemáte z minulosti ně, někde byt nebo prostě vyloženě nejste člověk, který potřebuje být na těch pražských párty každý den, tak e, si myslím, že je výhodnější tam dojíždět. A já osobně znám spoustu lidí, kteří jako pracují vzdáleně z Prahy hmm. a nikdy tady nebydleli a najednou si koupili prostě barák ve hmm. Řmanicích. – Martin, máš ještě dotaz k bydlení, k Heimstadenu a takhle? Klinis. Že bych chtěl otevřít ještě další tím, kapitolu? – Já to vidím, takže... <laughs> – za mě, za mě jako tenhle insight byl důležitý. Já se ne, mám ještě jedno. A, takže bude se to, protože se to přibližuje. Jo? Pomalu, mm -hmm. teď to zrychlilo za pět let, že? Mm -hmm. ty prostě byty se za pět let třeba mm -hmm. zdvoj, někde i strojnásobily ty hodnoty. Mm -hmm. Ten trend bude pokračovat srovno, doženem, doženem, tu Olomouc, třeba Brno a tak dále. Já myslím, že je nikdy nedoženem. Praha je dneska u nových výstaveb na metr čtvereční asi 160 tisíc za metr čtvereční. Tady nové lauby se prodávají něco přes 80 tisíc za metr čtvereční jako nová výstavba úplně v centru města. Tu těch 160 v Praze se nebavíme úplně v centru, jo? to by bylo ještě samozřejmě víc. V Olmouci se staví metr čtvereční minimálně o 10 až 15 000 dráž než tady. A i ty existující portfolia, tady je průměrné portfolio nebo dome, byt, který tady vlastně tady je někde mezi 40 000 až 50 000 za metr čtvereční, Praze zase je to dvojnásobek i víc. <coughs> a stejný Velmoci Praha, nikdy to nebude dohnané, nikdy. Vždycky to bude výhodnější bydlení tady u nás, bude to kopírovat a ani naše, naše vize, náš trend dlouhodobé prognozy, které my máme jako skupina, k tomu nesměřují. Okay. Myslím si, že budeme lehce. Víte, když řekneme, že třeba u nás prostě nájem třeba, nebo hodnota toho portfolia o 2-3% výš, ale z nižší základny, tak nominálně pořád držíme stejný rozestup. Mhm. Mhm. Ok, mhm. díky. Už je to tvoje, Tome, můžeš odskočit. Tak, já bych otevřel ještě další kapitolu, protože jste, jste vlastně i viceprezidentem prezidentem svazu průmyslu a dopravy, tak mhm. už to říkám správně. Ano. A... Naši členové jsou podnikatelé, malé střední firmy, většinou, mm. kteří mají nižší desítky zaměstnanců, dejme mm. tomu. A všechny samozřejmě zajímá, co nám ten rok 2023 přinese. Já vím, že je to asi možná takové věštění z křišťalové koule, ale když vy máte vlastně ten přesah i vidíte ty věci možná více z vrchu, tak jsou nějaké doporučení, které byste dali třeba našim členům, na co se zaměřit, co využít, na co si dát bacha. Mm. No, um, kdybych tu odpověď znal velmi dobře, tak bych vzal všechny ušetřené prostředky a investoval bych je v tomhle trendu, že jo. Uh, takže uh, nikdo, nikdo neví, jak se přesně vyvine uh, teď ta mělká recese, protože už jsme v mělké recesi a má na každého nebo každý, na každý segment a každou firmu trošku jiný dopad. A záleží to, v jakém cyklu se ta firma nachází, v jakých zaka, jaké zakázky má nasmluvané, jaké má zákazníky, jak nakoupila energie. Těch vstupů je strašně mnoho, které ovlivňují tu firmu. Takže já znám spoustu firm, které mají vynikající výsledky. A nejsou to energetické firmy, jsou to prostě firmy třeba ze strojenosti, mají vynikající výsledky. Nebojí se ani toho roku 2023. Jsou firmy, ale které samozřejmě jsou na tom špatně. Víme, že v našem regionu i třeba někdo ze skupiny, jedna, jedna firma ze skupiny Vitkovice oznámila insolvenci že jo, před dvěma týdny protože měli přirozen, nejpřirozenější trhy azostalské, ocelárny a podobně, takže těch, těch věcí se seběhlo celá řada. A teď je otázka, jak se vyvine dále recese. Myslím si, že tím, že jsme napojeni na globální ekonomiku, tak pro nás bude rozhodující tři věci, jak se vyvine Amerika, Čína a konflikt na Ukrajině. Konflikt na Ukrajině nás bude vyčerpávat jako Evropu, ale jenom, ať to dobře vyzní, já celou dobu bez, bez pochyby stojím na straně Ukrajiny a věřím, že prostě ruská agrese bude zastavena společnými silami a považuji to za obrovské vítězství, že se podařilo alespoň dosáhnout toho, co se dosáhlo. Ale eh, přesto ten konflikt zatím nemá, nevidí konce a čím díl bude trvat, tím víc nás všechny bude vyčer, vyčerpávat po všech stránkách, zejména Evropu, zejména Evropu teda. A, takže to bude jeden dopad do celé té situace. Na to, že někdy by ten konflikt rychle skončil, a přišla velká obnova Ukrajiny, tak si musíme uvědomit, že to je obrovská země. E, té práce tam bude spousty. A to rozpoutá v, té, v té Evropě jakoby nový boom, který bude mít i pozitivní, i negativní dopady. Třeba na procivní sílu, třeba negativní dopady. E, a, takže to je Ukrajina. Víme, co se děje v Číně. E, Čína byl dlou, dlouhodobě, jsme všichni spolehali na Čínu. A dneska se, se toho obrovského lidu Čín, Číny bojíme. Víme, zaslechli jsme, že vlastně Škodovka řeší, co dál v Číně, jak bude postupovat. Víme, že Amerika si stahuje strategické vstupy do Ameriky. Je v tom velmi striktní. Evropská komise taky zvažuje, že přesuneme třeba výrobu čipů, polovodičů a některých věcí do Evropy. A to všechno může se hrát roli, protože po covidu největší dopy, dopad negativně ekonomicky covidový bylo potom ty logistické problémy, který COVID tím, že jsme pozastavovali některé věci na čas, způsobil. Ne samotné to zastavení, ale to, že jsme narušili ty stabilní dodavatelské řetězce, ty lodi se zastavili v přístave kontejnery a pak to nebyli schopni rozhýbat. Chyběly nám čipy, polovodiče a všechno možné a to způsobilo té ekonomice největší náraz. Takže vlastně zatím nikdo není schopen predikovat. Já si myslím, že firmy by měly eh, udělat a oni to už dělají, oštílit náklady, to znamená skutečně e, e, jít na minimum toho, co musí vydávat, být ve, velmi opatrné. E, ty dlouhodobé zákazníky, které mají si skutečně opečovávat, pracovat a vzájemně se podržet. Nebýt teďkom agresivní, tak jak to někdy bývá v dobách blahobytu, viděli jsme to třeba v automotivu, kdy prostě buď dodáš na, buď dodáš na čas, nebo, prostě tě up, nebo skončíš okamžitě v tom dodavatelském řetězci. Myslím si, že teď je čas, kdy se musíme vzájemně jako podržet ty, ty řetězce, které chceme, které dlouhodobě máme, tak musíme každý trošku ustoupit a vzájemně se jako podržet. A pokud to zvládnem, tak tuhle krizi přečkáme a můžeme jít zpátky nahoru. Ale toho, čeho já se nejvíc obávám, že jak, jakmile se začne vracet ta situace nahoru, naše největší překážka je trh práce, protože tam máme obrovský problém. To jsem se chtěl zeptat, protože vlastně i hmm. v té branži působíme a vidíme to, vidíme to, co se děje. Tak mě přijde, že ta průměrná malá střední firma, zvlášť tady v našem regionu, tak energie asi moc nepořeší, na to nemá moc moc spáky. Klienty to si nějak asi může ovlivnit. Jak může ovlivnit právě ty zaměstnance, ten trh práce? Protože opravdu tlak na mzdy je obrovský. Hmm. Do toho zákonník práce není úplně přítel zaměstna, zaměstnavatelů v řadě, hmm. v řadě aspektech. Hmm. Tak je něco takhle, co, co byste doporučil těmto malým středním firmám? Jo, Přestože moje životní zásady, když si mě zeptá, jak má platit zaměstnance, tak já říkám, jediné spravedlivé je trh. Jo, to znamená, přestože tohle je moje základní slogan a říkám, jako jestli chceš vědět, jak máš platit své zaměstnance, tak jedině spravedlivý ti to učí trh, protože když vedlejší dvě firmy mu nabídnou jinou mzdu a třetí, no tak v podstatě mu můžeš tvrdit dlouhodobě, že mám brát nižší mzdu o tolik, ale ten člověk prostě vidí, jak si ho hodnotí ten trh. Takže zkoumej trh. Ale přes tady to, co říkám, já tam spoustu firm, které platí výrazně pod trhem, a ti zaměstnanci od něj neodchází. Mm -hmm. uh, je to pro mě. Některé věci jsou v tom do jisté míry i záhadou. Eh, některé věci rozumím, <coughs> jsou to zárov. Tím nechci říct, že, že prostě nemáme platit zaměstnance dobře. Já mm, Základní důvod, proč lidé chodí do práce, jsou peníze. Eh, samozřejmě musí je ta práce bavit, ale prostě mnoho lidí chodí do práce z základního důvodu kvůli penězům. Takže je musíme spravedlivě platit, ale není to eh, ty peníze nejsou ten jediný klíčový faktor. A to si myslím, že ta firma si musí uvědomit a budovat kulturu takovou, hmm. že těm lidem se nechce odcházet. Jo. A zase nesmí to ta firma zneužívat znovu, to potrhu, ale budovat kulturu, kde, kde mě to inspiruje, kde mě to motivuje, kde mě to baví. Jo, prostě. A i když hmm. jsou tam problémy, tak vím, jak je zvládáme. No a jak to je? No, když si člověka vážím, ten člověk, když se vážím, když dělám to, co mi rezonuje ve mně. Jo. A když jsou tam lidi, s kterými si trošku rozumím, kterých si můžu já vážit. Hmm tyhle ty tři věci jsou podle mě klíčové pro, pro každou firmu, která chce si udržet zaměstnance. Ještě možná s tím souvisí, myslíte, že je vhodné, aby do našeho kraje, do regionu, kde samozřejmě pořád ještě v porovnání s ostatními krajemi tu nezaměstnost máme vyšší, ale podle mě to není úplně o moc, tak má smysl podporovat velké nadnárodní firmy, aby zde přicházeli a budovali další Další fabriky v průmyslových zónách, což jsem zaslal, že některé tady se chystají. Tak myslíte si, že to je šťastný krok i vzhledem k těm malým středním firmám, které mají třeba ty nižší desítky zaměstnanců? No, uh, podívejte, uh, m, určitě záleží, kdo přichází a co nabízí. A teď nejenom finančně. Jo. Když se bavíme o tom Karvinsku, tak víme, že jsou tam i průmyslové zóny a teď jako budou se za to tam někde, někteří zlobit, ale kteří prostě využívají toho, že, ta, že mohou díky té nedostatku té alternativy spíše držet nižší mzdovou úroveň. Jo? A podívejte se, co udělal Hyundai s okresem frýdek Místek. Před 15 lety po všech parametrech Karviná měla lepší parametry než frýdecko Místecko. Dneska, když se podíváte na Fridecko místecku, máme třeba v tom našem biznesu realitní máme nejvyšší, nejvyšší úroveň e, nájmů, cen a podobně. A Karvina má nejnižší. A, a Přineslo to prostě, a neříkám, že všechno spasilo Hyundai, ale ten, ta změna, že tam přichází investor, který je ochotný zaplatit tu práci, zaplatit ty lidi, a nejenom ulínek, ale že tam přináší nějaké další know-how, které se kolem toho nabaluje, a dává taky dalším investorům důvěru, že to je dobrý region, to promění. To znamená, já tomu říkám, pokud přijde game changer a, do té karviné, který prostě bude dobře platit, bude mít kvalitní práci, a proti tomu bude konkurovat firmám, které mají nízko kvalifikovanou práci, nízko práci, nemají vizi, jak se posunout dál v tom produktu, tak já bych se tomu úplně nebránil. Ale, a to třikrát potrhu, a včera jsme to řešili i na tripartitě, jak, to, jak tomu zase pomoct, není nad to mít Kvalitní českou firmu, která má svůj finální produkt, a za tuhle firmu bych bojoval. Firma, která není jenom v tom dodavatelském řetězci, ale umí vytvořit produkt a být na, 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 úplně na konci nebo prostě na, na hlavě toho dodavatelského produktu a řídit ho tak takové firmy bychom měli všechno udělat pro to, ať si je podržíme. A posledně jako poznámka, když jste říká, že v našem regionu máme vyšší nezaměstnanost jinde, podle čísel ano, ale musíme se podívat, kdo jsou ti nezaměstnaní. A v našem regionu velký podíl e, toho, co, co, víme, že je nezaměstnaný, že jsou to lidé často nezaměstnatelní. Z mnoha důvodů, ať už z různého zdravotního handicapu nebo jiného, filozofického. A, a, ale často s exekucem a tak dále. Mm -hmm. Prostě ten, důvod, ten podíl u nás je v našem regionu jejich větších. To znamená, mm -hmm. když se podíváme na to, kolik je zaměstnatelných, kteří skutečně hledají práci a chtějí, není taková víze. My máme tady v regionu firmu, která si musí vozit kvalitní svářeče z Indie mm -hmm. a platí je nádhernou mzdou. Uh, opravdu nádhernou mzdou tady ty lidi, ty svářeči a nenajde. Změňoval jste firmu Game Changera. vidíte nějakou takovou na obzoru? Uh, ano, tady se diskutují takový hráči, kteří jsou, zatím není nic prostě definitivního, ale ale jsou to. jo, Prostě já jsem si tu svého času, než, než tu fabriku rozhodl, že udělá Belině dovedu představit i teslu e, e, těch subjektů, ale může být více. No. Říkám teď třeba Evropská unie rozhodla velké dotační pobytky pro ty, kteří budou stavět fabriky na e, e, čipy a polovodiče. jo, To znamená, tohle je strategický vstup, který by mohl tady vznikat. Co je výhodou těchto typů fabrik, že většinou v tom místě mají i nějaký výzkum, nějakou přidanou hodnotu, to znamená, zaměstnávají nejenom, nejenom ty lidi třeba u pásu, když to řeknu velmi špatně, ale zaměstnávají i celou tu řadu vývojářů. Paradoxně, ono se dneska moderně nadává na ten těžký průmysl a co všechno. Eh, jedním z největších zaměst, IT zaměstnavatelů v regionu, víte, kdo to je? Myslím, že dvojka největší IT zaměstnavatel v regionu, je třeba Železárny. Mm -hmm. <laughs> Protože ta práce se mění, jo? Ta, ta práce se eh, transformuje. Jo? Prostě mm, a o to, o, to, o to tady, a teď, teď mě neberte vážně s tou dvojkou, no to vím, že, vím, že patří do top těch největších zaměstnatelů IT. No, to by člověk neřekl. Hmm. Takže z toho, jestli já si takhle můžu vybrat něco, tak když tak mě opravte, já si hmm. z toho vybírám. Buďme štíhlí, hmm. jedna věc. Podržme se navzájem ano. v těch dodavatelských vztazích ano. a tak. Starejme se o svoje zaměstnance. své zaměstnance. Starejme se své zaměstnance a mějme ten finální produkt. A to může mě, být měj, to mějme doporučen. ten finální. Takhle, Uh, udělejme všechno proto, aby dobrý nápad, dobrá idea nezapadla pro ten náš Jo, Prostě uh, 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 mít nápad v biznesu, který se dá zrealizovat, je strašně velká přidaná hodnota, který může proměnit všechno. Jo. Přistavte si jednoho z těch tady, prostě ho podpořit a tak to změní. Silicon Valley začínalo přes tímhle tím, prostě. Takže my potřebujeme si jistotu, že máme prostě prostě. Já jsem strašně rád třeba za Moravskou Saské animační centrum a, a, tyhle ty aktivity, které tady jsou, všechny huby a podobně, které vlastně vytváří prostředí, kultivují to prostředí, kde ti lidé z nápady se můžou potkávat a posouvat to dál a, a pomáháme jim na té cestě překonávat ty bariéry. To, tohle je prostě klič. Tohle si musíme být jistí. A i ve firmě. Majitel firmy nebo vedení firmy, které prostě nenaslouchá svým zaměstnancům s dobrými nápady, nemotivuje k tomu, tak není dobrá firma. Uh -huh. Myslím, že jste udělal takovou krásnou teďka tečku, ale ne úplně tu závěrečnou tečku, uh -huh. protože vždycky na závěr máme takový rychlý dotazníček uh -huh. na našeho hosta. My to nazýváme quick shooting, ale nebojte se, nebudeme po vás střílet z nějaké zbraně nejbrž slovně. A, um, Já jsem říkal teď, jak jsem viděl ty prezidentské volby, že, že 14 dní se nebudí dělat na žádnou debatu a na AZ quiz, takže eh, jdeme do toho. Tohle bude rychle za náma. a to je jenom, aby jsme vlastně poznali, vlastně, kdo jste, jak přemýšlíte, tak mi vlastně. my řekneme vždycky nějaké jedno slovo a vaším úkolem bude říct první asociaci, co vás napadne. Ideálně a tím moc nepřemýšlet, jenom vlastně, co vás napadá. Tak, Martine, máme to společně sdílené, nebo Mám. technika zafungovala? Já jsem si tam něco dopsal ještě. Něco si zapsal. Tak chceš začít? Já začnu klidně. Tak já začnu mital. Srdeční záležitost. <coughs> Personalistika. Uh, krásné období v mé kariéry. Vize. To je vášeň. <coughs> Praha. Praha. Uh, nikdy se neomrzí naštívit, i když tam jezdím každý týden. Skandinávie. Velmi inspirující hodnotová oblast. Výzva. Výzva, to je něco, co je koření mého života. Spokojenost. Hř, to mě, to je pocit uh, uh, takového uh, hřejivého srdce. A ostrava? Ostrava, to je, to miluju, včera jsem o tom psal. Teď, když se debatují o těch volbách, jak nás euh, nazvali, jak blbě tady volíme, tak jsem vyfotil tu krásnou Prahu a napsal jsem, Praha je krásná, ale miluji Ostravu, euh, Opavu, Havířov euh, a tady ty místa, protože tady šla úžasná historie. Já, mm, já jsem se tady sice už region narodil, ale moji rodiče euh, se tady přistěhovali, takže jsem pořád taková částečná náplava. Ve škole jsem mluvil trošku jinak než <hým> všichni ostatní, a musel jsem si na to zvykat, ale já ostravu miluju, protože to je tak férově otevřený město, které vám to řekne na plnou hubu. Nebojí se přiznat to, čemu se směje. Teď to vidíme ty debaty kolem ještě pana Kozuba a tak dál. Nebojí se to přiznat, na nic si nehraje a jde jí o věc. Fakt si vážím Ostravu, nakonec teď v posledních dnech mi to potvrdili <coughs> i <coughs> hejtman s primátorem, že vlastně v takových klíčových momentech my jsme jako fakt jako na podstatě věci. <coughs> no lepší závěr patriotího podcastu hmm. bychom si asi nenapsali sami. Tak, Takže Takže tímto skončíme. Dámy a pánové, naším hostem byl Jan Rafaj. Díky moc. Díky moc.